dnešním videu se pokusím zapsat do historie a překonat nějaký nejšílenější světový rekordy. No a protože nemám žádný talent, tak jsem vybral pár nejjednodušších světových rekordů, který by se snad měly dát překonat. Jdeme na první rekord a to je nejvíc nakreslených smajlíků za jednu minutu. Konkrétně chytra 50, což musíme překonat. OK, takže let's go, jdeme na to, doufám, že na to budete jakž takž vidět. OK, takže jdeme na to, 3, 2, 1, teď. OK, myslím si, že nějaký z nich nevypadají úplně jako smajlíci, ale zatím jdu podle mě celkem dobře. OK, teďka jsem měl celkem špatnou pauzu. OK, to už nevypadá jako smajlíci, to je moje kreslící schopnosti. Tohle ani není smajlík, ach jo. Nejdu zase tak špatně, ale nevím, jestli se všechny tyhle ty zrůdy počítají. Kam mám posledních pár vteřin? No nevím, kolik jich je a nevím, jestli se vůbec všechno počítat. No dobře, asi už to bude čas a je to tak. No, snad na to nějak dobře vidíte. Já jdu teda spočítat, kolik jsem jich udělal. OK, takže 41 smajlíků, což je... není zas tak daleko od toho rekordu. Každopádně myslím, že se všechny budou počítat, ale jdeme to zkusit ještě jednou. OK, první pokus se nevydařil, jdeme na to znovu. Takže 3, 2, 1, teď. OK, zatím jdu celkem dobře si myslím, ale nechávám moc velký mezery. Každopádně fakt se to snažím jet strašně rychle. Tak asi bych měl dělat menší mezery, protože pak moc daleko jezdím s tou tuškou. Celkem teďka jdu dobře. Každopádně nevím, na kolika sekundách jsem začal, takže vůbec nemám přehled o čase, jestli už to nebyla minuta. OK, a teďka to byla minuta. Jdeme se teda podívat, jestli jsem to překonal a nebo ne. Těch smajlíků jsem měl něco kolem 60, ale pokud bych počítal fakt jenom ty, co vypadá jako smajlíci, tak jich je nějakých 47-48. Takže bohužel ten se rekord jsem nepřekonal, ale myslím si, že jsem byl celkem blízko. To druhý rekord máme právě těch nejrychlejc nandených 5 triček, což je nějakých 11,4 vteřiny. OK, takže jdeme na to. Samozřejmě tyhle rekordy si můžete zkoušet doma se mnou a jdeme teda na to. Jsem našel novou taktiku a to je, že si všechny trička dám hlavně co nejblíž k sobě. A budu je mít takhle složený, že nemusím hledat vlastně, kam se mám dávat hlavu, kam se mám dávat ruce a tak dále. 3, 2, 1, teď. To nemohlo být tak špatný, ne? To nemohlo být až zase tak špatný, ne? Já myslím, že by to mohlo být nějakých 20 vteřin nebo půl minuty a něco takového, takže sice jsem ten rekord nesplnil, ale myslím si, že to nebylo tak špatný. Jako další rekord máme napsat abecedu pozadě na svém telefonu a to je za 4 vteřiny, ale já upřímně vím, že to nedám, takže to dám normální abecedu, žádný pospátku. Jelikož natáčím přes mobil, tak vám ten rekord můžu pouze komentovat, no a jak můžete vidět, tak mi to vůbec nešlo a musím se vám přiznat, že já vůbec nepíšu rychle. V začátku mi dělalo problém vůbec napsat tu abecedu správně, takže nebylo to vůbec jednoduchý a když jsem si myslel, že bych možná měl nějakou šanci to překonat, tak ne, bylo to fakt hodně těžké. Schválně si to můžete zkusit taky a schválně můžete napsat do komentářů, jestli jste překonali to, co teďka já vám ukážu, kolik byl můj čas nejlepší. Tohle to byl rekord číslo a to bylo 6,5 vteřin, ale teďka se díváte na druhý rekord a ten byl můj úplně nejlepší, 6,1 vteřiny. Další rekord, který vím, že určitě nepřekonám, tak to je nejrychleji vypitý 500 ml vody. A to je přesně za 1,75 vteřin, což nechápu, jak se někomu podařilo, ale prostě je to tak. Takže na tom videu, jak ten týpek ten rekord překonává, tak je vidět, že on prostě totálně jako praskne tu flašku, nebo já nevím, jak to mám říct. Že mám tady ten rajec a pokusím se to prostě totálně splasknout, ale 3, 2, 1. Dobře, jdu to zkusit ještě jednou. OK, to je první pokus a jdeme na to za 3, 2, 1. Jak to někdo dal za 1,75 sekundy? To co by trvalo třeba tak 20 vteřin a byl jsem tak třetinu. Já nechápu, jak to někdo dal. A musel jsem u toho vypadat ještě úplně strašně. Já se trošku bojím o mikrofon, ale zkusíme to ještě jednou. 2, 1. Ach,
mám pocit, že to, co jsem rozhodně nesplnil. Jdeme na další rekord a to je co nejvíce kliků za jednu minutu, což je 145. Vím, že ten rekord nemám šanci překonat bez žádného tréninku, takže teďka chci, aby si se mnou pozastavil video a schválně si dáš víc kliků než já. A potom mi do komentáře nezapomeň napsat, kolik kliků si vlastně udělal. 2, 1, teď. Nevím, co z toho se počítá, co ne. Ještě mám 25 vteřin. Ok, ještě zkusím dát co nejvíc tohle. Já už fakt nemůžu. Ok, vím, že to bylo fakt málo kliků, takže se vám omlouvám, ale jsem teďka po namaci, tak snad to pochopíte. A poslední rekord je nejvíc selfieček za 3 minuty a to je 190. Hele, já vím, kdybych měl iPhone, tak ten rekord překonám úplně v pohodě. Ale jakož mám Samsung a tam ty selfiečka nejdou úplně jako spamovat, tak si myslím, že to bude celkem na hraně. Každopádně jdeme se o to pokusit. Abych vám to mohl nějakým způsobem ukázat, tak moje taktika je, že prostě zapnu nahrávání a při tom nahrávání budu dělat ty selfiečka. Máme na to teda 3 minuty a jdeme na to za 3, 2, 1, teď. Kámo, prostě musím to spamovat, jo. Všechny tyhle selfiečka snad to vidíte a snad se vám to za stolik neleguje jako mě. Každopádně prostě jdeme, já jdu to spamovat, potom to musím spočítat všechny selfiečka. Asi se vám ta obrazovka hodně třese, ale prostě chci aspoň jeden rekord překonat. Nechci odejít bez tohle toho videa, aniž bych nic nepřekonal. Jedu strašnou rychlostí, to musím překonat, kámo, to dám mi podle mě za 2 minuty. Nice, vypadá to docela nadějně, každopádně budu spamovat prostě celý 3 minuty. A to už prostě musím překonat těch 180, to není možný, že to nedám. By the way, samozřejmě tohle si taky můžete zkusit a pokud máte iPhone, tak mě asi s tímhle s tím překonáte. Ok, první minutu a půl za mnou, myslím si, že to je v pohodě, to už jsem podle mě možná mohli překonat, takže jo, zatím jdu mega dobře a myslím si, že tohle z toho bych mohl fitnout. Chudák moje galerie, tohle se mi fakt nebude chtít mazat, ale no, nedá se nic dělat. Snad se vám to nelaguje a nemáte tam žádný sound efekty, protože mě z toho teda strašně laguje, ale uvidíme posledních 5, 4, 3, 2, 1 a konec. Jdu si spočítat, kolik jsem teda těch selfieček udělal. Vážení přátelé, je to tam 573 selfieček, to je fakt crazy. Každopádně překonali jsme to, nevím jak moc je ten rekord oficiální, takže 573 selfieček, to je fakt hodně. Ok, to už by z dnešního videa bylo všechno, pokud se ti líbilo, můžeš zanechat odběr a like, v komentářů napsat, kolik si udělal kliků a uvidíme se zase někdy příště, tak zatím čus.